řádu. Prosím vás. Já nyní předávám slovo panu primátorovi. Já děkuji, musím se být maximálně stručný, když myslím si, že ta aktuální půda si zaslouží přece jenom o tom trochu pohovořit. Máme tady 4 kilometry z těch polí před zvábu více Pražců, takže trochu si tvrdit, že jde skutečně o to, že tady dochází k rekordnímu rozvoji tramvajové dopravy teď v našem městě v tomto období. Já děkuji panu náměstku Scheinerovi, ostatním kolegům z rady, pochopitelně pracovníkům dopravního podniku, stavebním firmám, Evropské unii, 85% prostředků poskytla fondy EU. Takže já myslím, že tohle je skutečně ukázka toho, jak se město rozvíjí, jak se rozvíjet bude. Připomínám, že máme rozestavěné i další tramvajové tratě na Libuši, máme rozestavený to Depohostivář, spoustu je už hotovo, je hotové to prodloužení na Opletalce, obnova té tratě, prodloužení na Pankráci, Zahradní město a pochopitelně můžeme se těšit i na tu tramvaj na horním konci Václavského náměstí a plus tedy kolem hlavního nádraží. To znamená, tramvaje v Praze jednoznačně patří to významný městotvorný prvek a já děkuji všem, kdo se účastnili tady tohoto počinu. Díky. Poprosím pana Scheinera. Tak ještě jednou krásně dovolené. Já jsem plný euforie, protože podařit se Praze dotáhnout velkou infrastrukturní stavbu do zdárného konce, tak je obrovský úspěch a tímto děkuju všem pracovníkům z dopravního podniku, ze strany zhotovitele, všech dodavatelů, všichni, kdo se dívali na majetkoprávním vypořádání. Nebylo to tu vůbec jednoduché. Tak je vidět, že když se spojí profesionalita a síly, takže se to dá dotáhnout do konce. Když si vezmeme, že od revoluce jsme v roce 95 otevírali tramvajovou trať na sídliště Modřany, pak v roce 2003 tramvajovou trať sem na Barando a 2008 Radlická, 2011 ještě Podbaba, takový malý kousek, tak tohle je po minimálně od té Radlické vlastně 14 let, kdy se dokončuje velká infrastrukturní stavba pro tramvaje. Myslím si, že je to obrovský úspěch a to, že vlastně zároveň jede stavba sídliště Modřany Libuš a za pár týdnů začne zájme stavbu Divoká Šárka Dědina, tak je vidět, že skutečně přichází období jako změny od rekonstrukcí, přecházíme k novým stavbám a daří se rozvíjet město a jeho infrastrukturu. Takže ještě všem moc za to díky i Evropské komise za příspěvek finanční a těším se, že trať bude sloužit cestující. Tady vlastně navíc je i vhodná spolupráce vlastně se postavy okolních budov, který nám významným způsobem pomohli je to cesta vlastně vzájemné koordinace, jak město stavět. A konec konců je to pro lidi, kteří tady žijou a budou. A tenhle okamžik bude jednou zapomenut, ale ta tramvaj bude pořádu. Tak všem moc děkuji. Upozorňuji, že bus T3 kupé nikoho přepravovat nebude, protože trať je jednosměrná a my ho tady máme jenom jako servisní bus. Je to poprvé v historii, co vůbec i na Barando přijela stará dvorná pravová tramvaj. Nám se dneska hodí, protože s ní budeme tady jezdit kivadlové jízdy Holině náměstí od Šimplugové sídliště Barando. A protože ten bus sem právě sám nesmí přijet, jelikož to stoupání je tak extrémní, že by to ten bus nemusel zvládnout, zrovna pak se vrátit do Prahy. Kdyby ještě přijel, ale už bychom se nevrátili. Tak proto tady máme to kupé, které slouží vlastně jako lokomotiva pro ten motorák, aby jsme ho dostali nahoru a dolů. Takže upozorňuji, že na všechny se jistě dostane při těch jízdách, ale pustíme vás do vozu maximálně 24 na jedno svezení, takže prosím respektujte v začátcích, že pojedou hosté a teprve pak začneme jezdit volně pro veřejnost. Děkuji. My za organizátora provozu máme jedině příjemné starosti, protože jak přibývá nová infrastruktura, tak samozřejmě rádi připravujeme na zajetí řády a jsme velmi vděční
zejména kolegům z dopravního podniku, protože jak tady vidím spoustu zájemců o hromadnou dopravu, tak vlastně jsme v posledních měsících a budeme i v dalších letech díky těm lidem, kteří tu trať vlastně od toho papíru do té reality dotáhnou, tak začínáme vlastně žít tu realitu, že věci a tratě, které byly na papíře třeba 20 let a kterých spousta lidí, které tady vidím, říkala, to nikdy nebude, tak najednou tady stojíme na těch realizovaných kolejích a to je to nejúžasnější, co vlastně se teď děje. Děkuju moc.
Jo, to je prostě díky. To je s tím jednosměrná.
přivítat na dnešní akci, kdy slavnostně zahájíme tramvajový provoz na nové tramvajové trati sídliště Barrandov v Kolíně. Je to další významný tramvajový milník v Praze. A dovolte mi představit i naše hosty. Nejprve pana primátora hlavního města Prahy, pana Zdeňka Hřiba. Dobrý den. Dále zde za Prahu vítám pana Adama Scheinhera, náměstka primátora pro oblast dopravy a předsedu dozorčí rady dopravního podniku. Krásné dopoledne. Dále zde vítám za Prahu pana Petra Hlaváčka, náměstka primátora pro oblast územního rozvoje a územního plánu. Krásné poledne. Dále zde vítám za Prahu pana Petra Hlubučka, náměstka primátora pro oblast životního technické vybavenosti a bezpečnosti a člena dozorčí rady dopravního podniku. Dále se vítám za Prahu i pana Pavla Richtera, předsedu výboru pro dopravu zastupitelství Prahy. Za městské části zde vítám paní starostku Prahy 5, paní Renátu Zajíčkovou. Za městskou část Praha Třebenec, panu Janu Pláníkovou. Vítám. Přicházíme na dopravní podnik. Vítám zde pana Petra Vitovského, předsedu představenstva a generálního ředitele. Dobrý den. Vítám zde i Jana Šurovského, technického ředitele povrch a člena představenstva. Dobrý den. Za Rubic zde vítám pana Martina Šuberta, který je tady. Martine, své lehni si tady. Náměstek ředitele pro městskou dopravu a marketing organizace Rupy. Tak a dále se vítám pana Milana Donta, ředitele odboru kanceláře, ředitele Státního fondu dopravní infrastruktury. Dobrý den. A dále se vítám pana Marka Pastuchu, ředitele odboru fondu Evropské unie z Ministerstva dopravy České republiky. Zastoupení Krištof Petrásek, dobrý den. Děkujeme. Pane ředitel Mákovi, omlouvám se. Okay. Potom Martin Svášek z zastoupení Evropské komise v České republice. A vítám zde i pana Michala Kociana, předsedu představenstva společnosti FINEP Holding. Dobrý den. A také zde vítám pana Jakuba Svobodu, předsedu představenstva a generálního ředitele Strabag Rail. Dobrý den. A za Metroprojekt zde vítám obchodního ředitele, pana Vladimíra Seidla. Jak vidíte, tak řečníku máme opravdu hodně. Já poprosím všechny, aby byli pokud možno maximálně struční, abychom stihli projížďky tramvají, protože ve 12 hodin začínají i projížďky pro veřejnost.